Televize Z1 rozšířila své ekonomické zpravodajství o další informační kanál. Biznisové zprávy ze Slovenska i České republiky, světové události s dopadem na trhy, kurzy akcí a měn, hodnoty indexů i ceny komodit. Souhrny, analýzy, komentáře, rady pro investory. To vše a mnohem víc najdete na novém webu Televize Z1 akcie.sk.